dobré odpoledne, dámy a pánové, já vás tady vítám na workshopu, který je organizován s celou řadou organizací, které ještě za chvíli představím, staň se Mythbusterem. Vlastně ten workshop vlastně probíhá v rámci našeho projektu, který děláme společně s partnery ze čtyř dalších zemí, a vlastně to je Center for International Relations z Polska, je to Sofie z Ukrajiny, a z Maďarska je to Center for Euro-Atlantic Integration and Democracy. Cílem tohoto workshopu tak vlastně bylo vlastně my, jako ta postidovská organizace Prague Security Studies Institute, která v České republice funguje od roku 2002, a jeden z těch jejich hlavních úkolů je vzdělávat právě mladé lidi v oblasti bezpečnosti, tak se těmi oblasti dezinformací zabýváme už relativně dlouho. Každopádně něco, co nám myslím, že tady pořád chybí mezi společností, tak je nějaké určité povědomí o tom problému a nějaké určité nejen povědomí, ale skutečně porozumění tomu vlastně, co ten problém je, jaký problém, jakým způsobem se dá řešit a kdo jej tedy vlastně řeší. A samozřejmě některé ty skupiny jsou méně důležité, jiné jsou důležité více, proto porozumění, na některé dimenzi ty požadavky jsou kladné vyšší. A jedna z těch, jak bude se budeme snažit ukázat v té naší prezentaci, tak jedna z těch skupin, která jako skutečně musí si toho problému být vědoma, protože jim to může být jak součástí toho problému, tak součástí toho řešení, tak jsou právě novináři. A já jsem z toho důvodu vlastně velmi rád, že jste se tady vy lidé, kteří dejme tomu buď jako nastupujete na nějakou kariéru novinářskou, nebo máte zájem o žurnalistiku, že jste se tady sešli, abyste si vlastně poslechli tady nějaké naše základní představení toho problému, představení nějakých příkladů, představení toho, jakým způsobem vlastně základy ověřovat informace. Tož mě přivádí vlastně k tomu rozvrhu toho workshopu, který bude probíhat v takových třech blocích. Za prvé se představíme tu problematiku dezinformace jako takovou, přiblížíme si tu debatu v Čechách a vzhledem k tomu, že tady máme hosta z Polska, kterým zakryli nám slovo, tak vlastně bude tady mít takový ten jako mezinárodní pohled na problematiku. Potom si ilustrujeme v tom druhém panelu, tak si ilustrujeme dezinformatiku, dezinformaci na jednotlivých příkladech. A v tom třetím tak se dostaneme k tomu, jakým způsobem ověřovat věci na internetu, ukážeme si některé praktické nástroje, které v tomhle tom mohou pomoct. Možná ještě několik organizačních věcí, které jsem nezmínil. První důležitá ne organizační věc, ale musíme vlastně poděkovat za to, že se vůbec ten workshop mohl vlastně stát realitou, tak musíme poděkovat vlastně Visegrad Fundu, který jej zafinancoval. A v souvislosti s tím tady vyplývají určité povinnosti, které my musíme splnit vůči našemu donorovi, a to je za prvé, že bychom měli požádat všechny, kteří se ještě nezapsali na prezenční listinu, aby se tam podepsali, to je první věc. Druhá věc, o kterou bych potom poprosil, tak je, máte, měli jste všichni na svých sedačkách dotazník, tak potom než odejdete, tak vyplnit dotazník a předat jej terce, která tam stojí vzadu s foťákem, tak ho dát. A dvě takové ještě věci specifické, co se týkají toho workshopu. Za to, že ten workshop bude nahrávaný, respektive budou nahrávané ty části těch našich přednášek, které potom budou zveřejněné na YouTube kanálu Prague Security Studies Institute. A za druhé vlastně vzhledem k tomu, že tady máme zahraniční hosta, tak část workshopu bude vlastně vedena češtině, a potom ty další poznámky, které tady bude vlastně říkat Antoni, tak budou v angličtině, každopádně věřím, že s tím tady nikdo nebude mít nějaký výrazný problém. A já bych tady už požádal tady o začáteční slovo Antoniho Jeřišského, našeho hosta, našeho vlastně člověka, kterého já tady vítám jako velmi rád, i z toho důvodu, že vlastně on a jeho organizaci byli tou vedoucí organizací, on byl ten, kdo vlastně dostal tenhle ten nápad a díky němu jsme se tady vlastně celé mohli setkat, takže jsou Antoni, the floor is your fault, your thank you, thank you. Hello everyone, even though the Czech language and Polish language are similar, I'm very happy that I'm able to speak here. When I'm here in Czech Republic, sometimes in public speaking in Czech, and I'm understood,
but let me speak in English. Thank you, Jonas. I understood at least part of what you said. I just want to mention that it is our second project about disinformation. We started with a project which ended in June last year, 2017, with a report of almost 40 pages about main disinformation channels, techniques, actors in all those countries. We had also a partner from Moldova. I will show you the website of this previous project where we have all the cases. This time we decided that it's time to talk to students, talk to people who have access to this information, like everyone, because we all tend to access news via social media, which is happening all around the world. So we decided to really focus on some particular tips, very practical, which help to debunk those disinformation that might be found on particular websites. Critical thinking is the best weapon against disinformation. So I hope that those tips that Jakub will tell you about and Jonas today, you will find them practical. And I just want to mention that as Jonas has already done, this project would not have been possible without the support of Visegrad Fund, which we are very grateful. Without further ado, Jonas, the floor is yours again, and thank you for coming. Takže jmenuji zase, přepneme zpátky do českého jazyka. A já bych si dovolil vlastně začít takovou vlastně první částí toho workshopu, která, jak jsem říkal, bude taková spíše teoretická. V rámci té první části rád zmínil následující, nebo respektive v rámci té první části bych se věnoval třem následujícím věcem. A to první vlastně trošku si vyjasnil to pojmosloví, se kterými se můžeme setkat v té debatě o dezinformacích. Za druhé přiblížil tu debatu o problému dezinformací, jak se vlastně vedla do České republice, a ilustroval právě to, co jsem říkal, že novináři skutečně měli kritickou roli v tom, jak se o dezinformacích, nejen jakoby v tom, že se vůbec to téma nastolilo ve skutečnosti, ale také v tom, jak se o dezinformacích přemýšlelo a přemýšlí v současnosti. Potom bych přešel k nějakým příkladům dobré praxe na toho, jak se s problematikou dezinformací bojuje v České republice a Slovensku. A potom opět vlastně předám slovo Antonimu, aby vám ukázal nějaké příklady z Polska. Bude samozřejmě, očekávám, nebo jsem připraven zodpovědět na všechny nějaké vaše dotazy. Každou budeme mít, dejme tomu, na konci každého toho panelu, tak bude vlastně možnost se zeptat, takže pokud vás něco napadne, plánujte si to, budete mít možnost s námi potom interagovat. Tak, já bych vlastně začal možná s nějakým malým slovníčkem, protože ono se tady se v té vlastně debatě tak se jako míhá jako spousta různých slov, každý jako trošku jako rád používá nějaký jako jiný termín, některé ty termíny se tam měňují, jiné ne, ale jak vlastně ukážu posléze, tak vlastně ta jako skutečně jako vědět, o čem mluvím v té debatě, tak je velmi důležité, a to, že vlastně použijete jiný pojem, tak potom vlastně může úplně posunout celou tu debatu někam jinam. Takže ten pojem samotný dezinformace. Pojem dezinformace tak není úplně bez zajímavosti, že vlastně se v tom anglickém jazyce objevuje někdy v 50. letech, vlastně začátku studené války, a jasně se stopuje vlastně ten jeho původ k ruskému pojmu dezinformace, který vlastně byl používán ruskými tajnými službami pro nějaké technické označení nějakých těch operací, které oni provádí. Dezinformace vlastně znamená, nebo definice je, že to je nepravdivá zpráva, která je šířena určitou entitou za
cílem ovlivnit přemýšlení nějaké vybrané cílové skupiny. Takže jsou tam vlastně nicméně dvě důležité komponenty v tom slově. Za A je to nepravda. A za B je to něco, co je šířené úmyslně s nějakým cílem většinou, ale ne nutně politickým cílem. Oproti tomu tak stojí pojem misinformace, který vlastně opět tam jsou tady kritéria. To první kritérium je, že to je zpráva, která je nepravdivá, ale to druhé kritérium to vlastně je tam jako odlišnost v tom, že ten pojem se není jakoby šířen s nějakým cílem tomu někoho ovlivnit. Je to spíš jako důsledek nějakého omylu nebo třeba nedůsledné žurnalistické práce a tak podobně. To jsou jakoby dvě nějaké pojmy, které jako relativně vyčerpávajícím způsobem popisují ty debaty. Každopádně nejsou to pojmy jediné, když se můžete setkat. Takže se můžete vlastně setkat například s pojmem fake news, který na rozdíl od toho pojmu dezinformace, který už tady s námi je nějakých 70 let, tak je vlastně relativně nový. A přestože by se dalo říct, že do určité míry vlastně ten jeho význam, to jeho používání, vlastně úplně synonymy s tím pojmem dezinformace, tak je dobré si uvědomit, že ten pojem fake news sobě nese jakoby určitou odlišnost. A to je jako za A v tom, že má tam spíš jako důraz na to, že to je vlastně jako nepravda, to je jako něco falešného. Takže vlastně, když se podíváte třeba na to, jakým způsobem vlastně ta skupina investigativní Belinka, tak vlastně přemýšlí o fake news, tak oni v té své typologii tak zmiňují, že vlastně satira za určitých jako okolností vlastně může být fake news. Což už vlastně u dezinformace by vlastně byla otázka, jestli by tam satira nějakým způsobem vůbec by se mohla vejít. A samozřejmě další věc důležitá pojmu fake news je tam vlastně jako velká politizace toho pojmu. Donald Trump, fake media a tak dále. Takže přestože ty pojmy, dejme tomu dezinformace, fake news, jako můžou být používány jako synonyma, je dobré si uvědomit, že tady jsou nějaké rozdíly a ty rozdíly mohou být natolik signifikantní, že třeba britští zákonodárci, kteří se chtějí bavit o této oblasti, tak se rozhodli, vlastně my nebudeme používat to slovo fake news, protože si myslíme, že není dostatečně přesné pro tu debatu, ale budeme striktně ve vládních dokumentech, zákonech a tak dále používat ten pojem dezinformace. Další pojem, se kterým se tady můžete setkat v té debatě, tak je pojem hoax, což je opět nějaká neuvěřená, nepravdivá informace, která se masivně šíří tím prostorem. Ale tady je zajímavé se podívat, protože ten pojem hoax vlastně se vůbec nemá vůbec původní politické konotace, ale objevuje se v anglickém jazyce už někdy v 17. 18. století a odkazuje k takovým těm duchovským výstupkám, vlastně různým jako pověrám, které jsou spojeny s nějakým třeba místem a tak podobně. Což zase jako ukazuje zajímavý přesah, že ve chvíli, kdy se bavíme o problematice dezinformací, tak je relevantní bavit se o těch dezinformacích politických, a budeme se tady většinou na těch příkladech ukazovat nějaké dezinformace, které mohou mít politicko-společenský dopad, ale není to vyčerpávající. No a pak je tady pojem takzvaný postil, jako velmi populární label pro to bavit se o tom, kde vlastně ten náš svět dneska je a tak podobně. A já bych si dovolil jako ze své pozice jako nějakého analytika, který se věnuje a zkoumá dezinformace, tak bych si dovolil tvrdit, že vlastně ten pojem postil vlastně není úplně vhodné vůbec jako pro tu analýzu. A to vlastně z jednoho prostého důvodu, že vlastně on je takový jako hodně vágní. Že vlastně není úplně jasné, co se tím myslí, není pro mě třeba ve výzkumu není úplně užitečný. Takže pojem postiluv jako ano, zajímavé intelektuální cvičení, zajímavá možná žurnalistická kategorie. Každopádně byl bych s tím používáním tohoto pojmu opatrnější a vždycky, když se objeví, tak bych jako ten kontext doporučoval podrobit nějaké analýze. Tak, ta debata v České republice, když se bavíme o dezinformacích, tak je dobré si uvědomit, že ona je relativně živá. Pravděpodobně asi jste to jakoby mohli zaznamenat, nevím, kdy naposled jste četli nějaký článek, kde se objevil pojem dezinformace, fake news, ale předpokládám, že to určitě nebylo před půl rokem, ale že to bylo tak jako za
týdnů, možná týdnů, protože skutečně v té české debatě ten vlastně tohleto téma relativně rozhodl. Na druhou stranu, a je dobré si uvědomit, že možná třeba jak Antoni tady bude říkat na příkladu Polska, ale jako na jiných příkladech, že to vůbec není automatické. Že prostě v jiných společnostech ten pojem fake news, nebo ta, vůbec ta debata o dezinformacích, nemusí být tak intenzivní, jako třeba v Čechách. Což na jednu stranu je samozřejmě pozitivní, protože vlastně je tady nějaký, vlastně vyvolává to nějakou potřebu řešit a reagovat na nějaký ten problém. A na druhou stranu to vede i určitým nevýhodám. Které třeba můžeme podívat něco, co vlastně za opět se týká vlastně žurnalistů, tak si na nejmenované, na vlastně nejmenované pořadu vlastně byla moderátorka, která měla vlastně, se ptala někoho na vlastně na volby, tehdy to byly, a vlastně říkala, a co všelaké ty fake news na ty volby, co si o tom myslíte, což jako úplně není jako nějaká úroveň jako debaty na nějaké analytické výši, která myslím byla hodná. Nebo máte tady potom takové to, kam až může vést, takový to inflační užívání tohle pojmu, tak myslím třeba nedávno dobrý příklad je teď ten článek z New York Times, kde vlastně se píše že o tom, že čeští a američtí vojáci jsou jako vyšetřování v souvislosti se smrtí toho atentátníka a vlastně to, co udělá premiér, že vystoupí a řekne, to je jako nehorázná dezinformace. No, jako pokud bychom se vrátili k tomu, jak té definici, která tady byla jako předtím, jako dezinformace, prostě falešná zpráva, šířená s nějakým účelem někoho jako poškodit nebo ovlivnit, jako nejsem si úplně jistý, jestli by tam do této kategorie ten článek spadl. Takže opět, jako je velmi důležité být velmi opatrný při používání těch různých pojmů, protože vlastně už sebou nesou nějakou určitou váhu. Kdybych se měl vrátit k tomu, jakým způsobem se vůbec o dezinformacích začalo mluvit v tom českém prostředí a nějak jako ukázat, jak vlastně strašně důležité bylo, že tady byli novináři, tak si dovolím učit nějaká data, která jsou z článku, který napsali Jan Daniel a Jakub Eberle z Univerzity Karlovy, jmenuje se to Hybrid Warriors, doporučuji si ten článek najít. To je velmi, velmi zajímavé zmokování vlastně celého toho vývoje té české debaty o hybridních hrozbách a dezinformacích. A já jsem si tak vybral vlastně jako několik těch bodů té debaty a to vlastně, a ty vlastně začínají někde vlastně v roce 2014. V reakci na ukrajinskou krizi se začíná diskutovat o tom, že vlastně se tady objevuje nějaký problém spojený s dezinformacemi, které vlastně nějakým způsobem jsou používány Ruskem na Ukrajině a mohou se vlastně objevovat i v tom českém kontextu a teoreticky můžou představovat nějaké riziko pro národní bezpečnost. A první, kdo vlastně přichází s touhletou tezí, tak nejsou bezpečnostní analytici nebo bezpečnostní složky. A ve skutečnosti je to vlastně Echo 24. Jeden prostě z autorů, který vlastně píše na Echo 24, tak úplně první, jak vykreslí tu linku, která vlastně spojuje dění na Ukrajině s tím dějím. Další důležitý bod vlastně ve vývoji té české debaty o dezinformacích, tak je takzvaná kauza Červených karet z roku 2014, to možná si pamatujete, kdy vlastně na protestech proti prezidentu Miloši Zemanovi se objevovaly červené karty a na jednu z těch dezinformačních webů se potom napsalo, že ty karty byly distribuovány americkou ambasádou a že vlastně celý ten protest byl organizován spojenými státy. No a tahle zpráva se potom vlastně dostala na celou řadu i vlastně mainstreamových médií a typickým příkladem vlastně tohoto tak může být vlastně TV Nova, kde by potom měli jako čtyři nejpopulárnější teorie a potom pět nejpopulárnějších teorií o tom, jak to bylo se protesty proti prezidentovi Zemanovi a vlastně úplně tam nebyla nějaká ambice zodpovědět tu otázku, co je teda vlastně pravda, ale ukázat, no vlastně ono se to mohlo stát, že bude a tak dále. A spoustu lidí vlastně v té komunitě, novinářů vlastně říká, že tohle to byl ten make-up. To bylo ta chvíle, kdy vlastně si uvědomili, jako, co se vlastně, že vlastně nějaká dezinformace z úplně marginálního zdroje, který teď čte prostě, dejme tomu za stovek, možná jako jednotek tisíc lidí, se dostane do toho mainstreamu, tak jako, že může být. V roce 2015 tak vlastně tady vidíme, že se ta debata zintenzivně a začaly vlastně se tam používat ze strany novinářů, jak se začaly používat jedné nové
postupy, už to jako nebylo jenom popisování té reality, nějaké komentáře, ale vlastně máte tady začíná ta investigativní práce, konkrétní kundry na odhalování toho pozadí, toho známého webu Ironet, máte tady nějaké projekt, jakoby neovlivní, nebo webu neovlivní, který se snaží zmapovat to své disinformační pole v České republice a tak podobně. A začíná také docházet jako k nějaké intenzivní spolupráce mezi neziskovým sektorem, například think tanky a novináři. Naopak, jako novina, kdy vlastně novináři začínají aktivně vlastně přebírat ty produkty, které vznikají v té think tankové sféře. No a v reakci vlastně na první nějaká státní reakce, institucionální reakce, tak je právě v roce 2017 Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, které vlastně má, dejme to, že se z určité míry vlastně i tu problematiku dezinformací ve své kompetenci a vlastně pracuje si na té úrovni státu, souhlasu s bezpečností, ale není to vlastně, jako není to první institut, i přestože to centrum pořád je relativně unikátní na té státní úrovni, když se podíváme na ten, dejme tomu, kontext Evropské unie, tak to není jakoby první reakce na rámci toho Evropské unie a vlastně už od roku 2015, tak vlastně v Evropské unii funguje něco, co se jmenuje Task Force, což je jakoby jednotka, která má, nebo instituce, která má jako za úkol řešit tu hrozbu. Docela zajímavé je, že právě v jedno z těch míst, ale tam je to malá instituce, je tam nějakých 9-10 lidí, ale jedno z těch míst je vlastně české, ale tam vlastně do nedávné doby, tak tam byl právě novinář Jakub Kalenský. Takže opět vidíte vlastně, že jako to propojení, vlastně jde o to propojení novinářů z oblasti dezinformací, tak vlastně není pouze to, že to potom píší, není pouze to, že se můžou být těmi šeřiteli těch dezinformací v nějakých jako špatných příkladech, ale vlastně může být i v tom, že oni potom se aktivně podílejí na té institucionální úrovni, na tom hledání těch řešení. Tak a teď jenom velmi krátce k nějakým praktickým příkladům toho, jakým způsobem lze bojovat s dezinformacemi a co vlastně se v této oblasti děje. První věc, která je podle mě důležitá, tak je tzv. Fact-checking, to je prostě ověřování výroků, třeba politiků, nebo ověřování nějakých zpráv, které se objeví v tom mediálním prostoru, typicky například demagog, který původně vlastně vznikl vlastně za úplně jiným účelem, prostě ověřovat na vzoru nějakých těch amerických organizací, tak vlastně ověřovat ty výroky v těch politických debatách, ale vlastně s tím, ve chvíli, kdy se ty dezinformace stávají tím tématem debaty, tak samozřejmě i demagog na to nějakým způsobem reaguje a vlastně stává se studiu vznikl za nějakým jiným účelem, tak se stává jedním z hráčů té debatě o té rizikovosti dezinformací. Každopádně bych si dovolil podotknout, že vlastně fact-checking jako takový jako je samozřejmě dobrý a nutný, ale na druhou stranu je podle mě důležité ho vsadit do určitého kontextu a to být, dejme tomu, schopen posléze vynutit tu zodpovědnost, pokud vlastně se ukáže, že třeba vnášíte do veřejného prostoru nějakou nepravdivou informaci. A tady je opět jako velmi klíčová role právě pro novináře, kdy například pokud jste sledovali to debatu kolem tzv. Marrakešské deklarace, která byla někdy letos v dubnu, tak vlastně to mělo, tam vlastně podepsal se nějaký pakt, který jakoby neznamenal, jako vlastně nějakou definoval, jakým způsobem se bude přistupovat k migraci, ale neznamenal žádné závazné přijímání uprchlíků nebo něco takového. A vystoupil poslanec Tomio Okamura, vlastně zveřejnil vlastně na svém Facebooku, nebo nejsem si jistý, kde přesně, ale vlastně zveřejnil jakoby nějaké prohlášení, které dezinterpretoval té dohody. A vlastně toho si všimla média a byl jeho vlastně schopni víceméně jako v řádu nějakého dne nebo dvou, kdy on vlastně vydal tohle prohlášení, tak ho byli schopni vlastně skonfrontovat s tím, jako podívejte, jsme uvěřili, co byste řekl, a není to takový pravda. Tak co k tomu jako řeknete, jak to, že vlastně dezinterpretujete ten obsah té dohody. Takže vlastně to vlastně ukazuje, že pokud už tady něco uvěříte, tak je posléze důležité poslat tu zprávu do té komunity, jakoby, že tohle není pravda, to není pravda informace, a za B být schopen toho člověka nebo ty entity, které tu dezinformaci šíří,
tak je být schopen nějakým způsobem konfrontovat vlastním faktem, eventuálně musí vynutit nějakou zodpovědnost. Pan Okamura asi nevyvodil žádnou zodpovědnost, každopádně pořád určitě to bylo dobré, že se to tak stalo. Druhá věc, která je podle mě důležitá v rámci řešení, tak to je zvyšování nějakého povědomí o tom, že vůbec tady tento fenomén nějakým způsobem existuje a že může být problematický. A ukazovat takových jednotlivých příkladů, co může být problematický, že může být problematický. Samozřejmě jedním z drobných příspěvků v tomto úkonu tak je i tento workshop. Vlastně já si myslím, že budeme snažit vlastně vysvětlit problematičnost toho fenoménu. Ale máte tady vlastně celou řadu nějakých jiných platform, máte tady web manipulátoři.cz, který se vlastně soustředí víceméně jenom na problematiku dezinformací. Máte tady slovenskou platformu Blbec online, který se snaží nějakým způsobem sbírá data z těch webů, na kterých se objevují dezinformace a vybírá nějaké nejabsurdnější tvrzení. Potom tady máte třeba weby jako hoax.cz nebo factcheck.cz, které se snaží nějakým způsobem sbírat všechny možné dezinformace, které se v tom, nebo manipulace, které se v tom veřejném prostoru objevují a posléze na ně upozorňovat. Takže to jsou, dejme tomu, pokud vás zajímá tohleto téma, chcete se dozvědět víc, nebo chcete jako zjistit, co se tam děje, tak tohle to jsou nějaké zdroje, kam by se určitě vyplatilo zadnout. Třetí věc, velmi důležitá, tak je omezovat příjmy z reklam. Omezovat vůbec obecně, jako snažit se jako najít způsoby, jak omezovat příjmy pro ty platformy, které dezinformace šíří. Protože my nějakým způsobem jsme si zvykli na to, nebo velmi často se o těch platformách přemýšlí jenom v kontextu třeba nějaké jako politické ovlivňování nebo nějaké informační války. Což není jako relevant, nebo což jako je důležitý pohled, ale není to pohled, který vyčerpá celou tu problematiku. A je dobré si uvědomit, že pro řadu lidí ta jedna z těch motivací může být, že si chtějí na tom vlastně dobře, no minimálně relativně snadno vydělat na rozvání těch platform. Takže vy ve chvíli, kdy ty platformy čtete, tak v každém článku máte, prostě na konci každého článku máte, pokud si chcete přečíst další naše skvělé články, darujte nám peníze a tady je naše číslo účtu a někde tam máte takové lišty, kde můžete vidět, kolik peněz bylo vybráno a tak dále a tak dále. Takže vlastně jeden z těch způsobů, jak by se dalo proti vlastně fungování těchto platform, tak je dejme tomu v uvozovkách zaútočit na jejich příjmy. Což mimo jiné můžou být vlastně příjmy z internetové reklamy. A na Slovensku vznikl projekt, který se jmenuje vlastně Konspirátory. Byl to projekt, který u jehož vzniku stály opět nějací novináři, nějací experti, ale co bylo důležité, vlastně úplně nová skupina lidí, a to experti na public relations, kteří vlastně komunikují s firmami a vlastně nějakým způsobem pracují s tou reklamou. A oni vlastně přišli za těmi firmami s tezí, že vlastně pokud vy máte svůj značku, reklamu svojí značky, pokud ji máte na nějakém tom webu, tak vlastně to pro ně může být škodlivé, protože začínáte být spojován třeba s nějakým neseriózním obsahem nebo s obsahem, který útočí na nějakou konkrétní skupinu a tak dále. A představili těm firmám vlastně tou problematiku dezinformací jako nějaké biznisové riziko. Ne bezpečnostní riziko, ale riziko vlastně pro jejich biznis, protože oni ztratí nějakou kredibilitu, pokud tam mohou inzerovat, a přímo jim vlastně nabídli možnost, aby vlastně ve chvíli, kdy oni budou zadávat internetovou reklamu, aby neinzerovali na stránkách, které oni vlastně označí v rámci jako nějakého transparentního posuzování jako problematické. V Čechách vlastně byla taková velká debata, jestli teda Seznam jako tohle taky zavede v rámci jako největší poskytovatel reklamy na českém trhu, nebo nejdřív jako chtěli, že to zakážou. Tu reklamu na všech těch webech potom zase to vypadalo, by bylo docela velký verzijní odpor, tak oni na to zase ustoupili od tohoto rozhodnutí a momentálně tak, dejme tomu, když vy si zadáváte reklamu na Seznamu, tak mě tam otevřeli možnost, že vy můžete si zadávat ty reklamy tam vlastně zakliknout poličko, že nechci, aby se moje reklama zobrazovala na stránkách, které Konspirátor.sk označili jako problematické. Což mi opravdu ukazuje na jeden zajímavý vlastně element, že díky jazykové blízkosti, tak vlastně spoustu řada těch slovenských dezinformačních platform je už se propojena s těmi českými a naopak.
Čtvrtá věc, která vlastně jde, která jde nějakým způsobem aplikovat, tak to je častější používání nějakých dostupných právních nástrojů, protože velmi často dezinformace zároveň jsou už v současné době v konfliktu s právním řádem, že můžeme tady bavit se o nějakém hanobení nějaké osoby nebo o šíření poplašné zprávy a tak dále, a vlastně být jako velmi agilnější v tomto postihování těch autorů. Zajímavý příklad je v tomhle příklad vlastně z Finska, příklad té Jessica Aro, což byla investigativní novinářka, kterou vlastně která vlastně se věnovala tomu problému dezinformací a trolů na sociálních sítích a tak dále. A díky tomu tak se samozřejmě dostala do hledáčku těch lidí, kteří takto způsobili na internetu, a oni vlastně víceméně proti ním jako dva roky vedli cílenou dehonestační kampaň, zveřejňovali nějaké jako videa ze soukromého života a tak dále. A ona posléze vlastně dosáhla toho, že u soudu byli ti lidé, kteří vlastně takovýmto způsobem jako znepříjemňovali život, tak potom dostali vlastně byli vlastně soud uznal vlastně vinnými, a potom byli potrestáni jako nějakými tresty vězení a tak dále, což myslím jako docela jako silný nějaký způsobem odstrašující případ, který vlastně ukazuje, že neotevří vlastně nám připomíná, že i v tom internetovém prostředí vlastně právě úplně stejná pravidla jako v tom prostředí neinternetovém. No a samozřejmě pátý bod, taková věc, která je vlastně taky velmi, velmi důležitá, a tak je vzdělávání a vůbec zvyšování nějaké mediální gramotnosti mezi různými skupinami obyvatel. Teď by se mohl zmínit z českého prostředí například projekt Zvol si info, kdy vlastně mladí lidé jezdí po školách a přednášejí o této problematice dezinformací, napsané na to relativně čtivou, ale zároveň by cenou, co se týče toho obsahu knihu, a nebo projekty třeba jednoho světa na školách, týden mediální gramotnosti a tak podobně. Tak, to by byl nějaký krátký teoretický úvod k přiblížení té české debaty a opatření. And now Antoni is your turn, and I would like to ask you if you could give us some insights about the Polish debate. Sure, I'll just switch the laptop. So, what's your chat is here? Shall I switch it to the slides? I think I will manage. Yeah. Okay. First of all, it's not very visible, but it's mainly for the Polish audience. So this is my private list of 90 websites which are on my list because at least I found at least one story which is pro-Kremlin. And I always focus on the message, not the messenger, meaning that it's important what the message is, it's not important what the title is. So the most important disinformation website in Poland, I would say it's Sputnik, because it is a point of reference for other websites. And dziennikpolityczny.pl, which I will tell you more about later. But I think we should start with saying when it all started. At least from my perspective, I really saw the difference on the internet, Polish internet, after March 2014, after the illegal annexation of Crimea. Instantly, many strange comments below articles called trolling appeared, and that was the moment when everything changed. Also, as a consequence, we had the East Stratton team. I will tell you more about it later.
key narratives in Poland. I would say that the most important narrative is anti-Ukrainian narrative. It's anti-NATO narrative. We're really lucky because this first project we started in July 2016, and in the first days of July we had a NATO summit in Warsaw. So there were a couple of totally fake interviews with top Polish generals, and they said that West will not help us. I will tell you more about those cases later. So we talked about it before the workshop, that it would be better for me not to focus on particular cases, but just to show you the places where you can really find a lot of interesting information. Okay, I thought it was Vladimir. Okay, so this is the East Stratcom team set up in 2015. A handful of analysts, journalists, among them Jakub Kaleński. It's funny that all Jakubs in Czech Republic are dealing with disinformation. That's my personal experience. Jakub here, Jakub Kaleński, Jakub Janda, funny coincidence. What is important to note is the difference in the budget of East Stratcom team, which is around 1.3 million euros. And the Russians, there are estimates that they spend 300 million euros yearly to disinformation. So we are dealing with one very strong state where the power is concentrated in one hand, and European Union, when the decision-making process is very complicated, and it's hard to have one institution dealing with this. But if you look into disinformation cases, you will have here, you will have almost 4,000 cases already identified by people who send them voluntarily to this institution, like we did. We were, as part of this project, we were the first Polish source for them. So I also encourage you, if you find that disinformation somewhere from an outlet, you can just write in the search engine here the name of this outlet, and you may find, for example, a story like this one. American soldiers are bringing drugs to Poland, drinking alcohol in Polish cities, etc. Of course, this is part of the process to undermine the strengthening of eastern flank of NATO, which was the consequence of the Russian actions in Ukraine. About the discourse about this topic in Poland. So I have to say that Czech Republic is way more advanced on the state level. Jonáš mentioned the hybrid threat center. Last year, during the JGS Cyber Security Conference in Poland in Krakow, the Prime Minister of Poland announced that there will be a special department within the Chancellery of the Prime Minister dedicated to hard cybersecurity and information operations. I'm not sure what is happening there. So this institution you have in the Czech Republic, which is within the Ministry of Interior, is I think a very good example how such an institution could work. Of course,
Where this should be institutionally, it depends on the particular country. In Poland, it's the prime minister who has a strong position. So even though we have this institution, I'm not sure how it works. The fact that I don't know about its activities, and it should be the so-called Stratcom, so the institution which gathers all the information from different ministries, because this disinformation, it deals with, it can deal with every ministry. So there should be one institution which is the center, the operating center, which gathers all the information that is happening in the media space in particular countries. So the fact that I don't know what they are doing means that they are not working effectively. I would also recommend as a point of reference for you, if you are interested in the topic, the second institution, Disinfo Portal. It's quite new. Oh, that's interesting. We also have this case. in our, I only see it now. In our guide, that's a new narrative in Poland. So this is run by Atlantic Council in the US. It's a kind of a similar institution as we have in the EU. And it's not a coincidence that I point to those two institutions, because strategically, if we look what is the goal of all those disinformation stories, the strategic goals are two: to undermine the solidarity and unity of NATO, and to undermine European Union from internally. Those are the strategic goals, because from Kremlin's perspective, it is much easier to deal with individual states than the United West. Okay, I've mentioned this tool here. Of course, EU versus Disinfo, they have every week Disinfo review. So review of all this information happening in the recent week. This week you can read about what is happening about the situation and the Russian aggression on the Azov Sea. So I really recommend you to sign to their newsletter. Maybe I will not talk about as you have about the actors dealing with the problem of disinformation in Poland, because it may not be so interesting for you. I will only point that there are, in my opinion, two key ways to fight this this problem. One is raising awareness, and to raise awareness we need, well, ideally it would be the public media. This is their role to really talk about this issue. And we have a problem in Poland with public media. They are very much politically biased. They are very supportive of the government. So this topic of disinformation is, of course, used as a political weapon. And the second way to fight this is education. So we are right now doing this. Now, but in terms of the curriculum in Poland, nothing is happening here. I mean, no media literacy programs happening. It's changing the landscape of think tanks. Some other think tanks are working on this, but it's much too little, and there should be more action from the state. We have some individuals who are fighting with this topic. I can mention Marcin Rey. It's a blogger. He has a website on Facebook, the Russian Fifth Column in Poland, where using
some of the tools that we will talk about in the third part of our workshop, he's able to identify pro-Kremlin websites, connections, very interesting stuff. I could also mention this account on Twitter, a very good hub in a way, so a place where when there is something going on, a citizen can verify what is happening and can see that, for example, the manifestation in front of the Russian embassy a couple of days ago in Warsaw against their actions in the Azov Sea, the way this story was presented, that there were some violence involved, that was presented by Russian outlet this way, that is a disinformation. But those are very little initiatives. I'm trying to say that we are still working on the fact, and that would be, I think, my final point, that we need more cooperation between civil society, think tanks, and the government. And that's a problem, because we have some knowledge about those websites, those narratives, etc. And the state should work, use this knowledge actively to pass it on to society.